Wendy, co to pro tebe znamená postižení, nebo že jsi postižená? Co to znamená? Postižení znamená, že to je nějaká nemoc, nebo nevím, nějaká věc, co tomu patří. Ani nerozumím tomu, co ty hlavy mám všechno. Myslíš, že, nebo připadáš si, že tě lidi berou, že ti rozumí, nebo ti to přijde, že je to jako překážka, to tvoje postižení? Jak to cítíš? Taková překážka. Přijímají ti lidi jako normální holku, nebo ti to přijde jako jiné? Jiné. Co ti na tom vadí, nebo proč? Protože se mě divně koukají lidi, co to mám na hlavě. A možná se tady, co jsem zač. A co ve škole? Jak se cítíš ve škole? Teďkon, ve který seš? Nebo chtěla bys být s normálníma dětmi, jak bys se tam cítila? Je dobrý. Znamená to dobrý. Že mi to tam dobře baví. V této škole, kde seš? A chtěla bys třeba do normální školy mezi normální děti? Yes. Ano. A jak bys se tam cítila? Asi trochu podivně. Že bys tam chtěla nebo nechtěla? Chtěla.